Rada Karlovarského kraje vyhlásila velkou zakázku na obnovu vozového parku autobusů pro linkové spoje. Celkem 170 vozidel na CNG pohon může vyjít až na 800 milionů korun. Něco přes stovku by mělo být těch menších autobusů do 8,5 metrů délky. 69 jich je těch větších autobusů, které jsou velikosti 11 metrů, tedy do 11 metrů. Tyhle autobusy bychom chtěli vypustit od 1. ledna 2023 na všechny linky a všechny spoje v Karlovarském kraji. Všechny tyto autobusy by měly být na CNG, to znamená ekologické, tak abychom zlepšili zase trošičku o něco málo ovzduší v Karlovarském kraji. A díky tomu, že by mělo jít o tyto ekologické busy, tak jsme uspěli se žádostí o dotaci a celkem 600 milionů korun bychom měli dostat z Fondu Evropské unie ze státního rozpočtu a asi 200 milionů korun počítáme, že by platil Karlovarský kraj ze svého rozpočtu. Má to samozřejmě pro nás dopad i ekonomický, protože my dnes dopravcům, kteří jezdí v Karlovarském kraji, hradíme i odpisy, to znamená vlastně i cenu toho autobusu, takže o tuto částku, o tyto odpisy vlastně budeme platit méně, nebo bychom platili méně u nových autobusů, které tak jako tak bychom chtěli stejně od 1. ledna 2023, aby jezdili v Karlovarském kraji. Kraj by měl jen na odpisech šetřit ročně zhruba 80 milionů korun. Druhou částkou samozřejmě bude i otázka pohonných hmot, protože dneska hradíme naftu, kdežto CNG, tedy zemní plyn, je o polovinu levnější, než je nafta. Kdo s nimi bude jezdit v tuto chvíli, ještě nemohu říci, protože tam teprve bude probíhat výběrové řízení. Máme ho plánováno na příští rok. Celý kraj je rozdělen do 3, respektive do 4 oblastí, z nich na 3 oblasti bude probíhat soutěž a ta 4. oblast, což je Bochovsko, Žluticko a Toužimsko, bychom rádi dali malým regionálním dopravcům napřímo, tak jak to umožňuje i legislativa Evropské unie. Větší autobusy by měly být nízkopodlažní. Výběrové řízení je nastaveno na 2 kritéria. Cena dodávky tvoří 70% a 30% pak spotřeba vozů.